podmínky na trati už se nám taktéž změnily, už máme opravdu i nějaké rychlé a suché pasáže, takže může vyniknout výkon, což by mohla být voda na mlej právě pro Marišku, který nám přijal představit svůj nový speciál Škoda Fabia Turbo a myslím, že se jedná o velmi dobře postavené auto, rychlé auto. A co na to Petr Čada, co na to Klasna, co na to Vondrášek a co na to Přikryl. Máme odstartováno. Krásný start, Václav Vondrášek, ale samozřejmě Mariška využívá půlku, když to nepatří přes venku vlastně ještě se tam snaží pro sebe vylepšit pozici. Start se nevydařilo Petru Čadovi, figuruje nám na místě 4. Mariška a jeho Škoda Fabia už teď si získává malý náskok. Opět ta zvuková kulisa toho turbomotoru, který má pod kapotou právě Mariška. Václav Vondrášek vyklidil pole a vydal se do jokeru. Václav Vondrášek má dneska smůlu na defekty. 2 poškození pneumatiky během jednoho závodního dne, to je hodně. Tak teď nejtěsnější souboj je Robert Klasna versus Petr Čada. Souboj vozů Fiat Punto Turbo a Škoda Fabia se vznětovým agregátem TDI. Petr Čada věrný naftové technologii. Další kolo v něm Mariška na místě prvním a Čada, který hodně bojovně přilétl za Petr Klasnou. Petr Čada to podívá, jakoby řídil vůz specifikace Supercar. Teď nevěděl, kdo z nich dá joker. Takhle tam bude to Robert Klasna a ne příliš přesvědčivě, tak uvidíme, jaké bude kolo Petra Čady v souboji právě s Robertem Klasnou. A teď Vondrášek jde do souboje s Klasnou a jde před Roberta Klasnu. Tak další rychlé kolo od Marišky a jeho Škoda Fabia Turbo, ale tady se hezky pozoruje Petr Čada. Tento okamžik první dvojice nájezd do jokeru. Čada netrefil úplně ideálně ten nájezd, uvidíme, jaký bude mít výjezd v porovnání s Václavem Vondráškem. Tady to vypadá lépe pro Václava Vondráška. Petr Čada padá až na místo 3. Ale samozřejmě dílčí úspěch je to aspoň prozatímní porážka Roberta Klasny. Tak, aby jsme cíli Mariška, jo, super silný stroj. Na místě prvním, druhé místo Václav Vondrášek, 3. Petr Čada, 4. Robert Klasna, Přikryl.
už taktéž míří do cíle.